Helingo, to je na ohláče, jo. Ahoj, stáváme se natočit kvalifikaci na týmové závody LHB Tour Brno. Název týmu Barrax Gym, pojďme si projít váhy. Chlapy na deadlifty na ose 50 kg, 15 kotouče, klasicky 20ková osa, ženský 30 kg, 15 osa, 5 kotouč a 2,5. Na druhé straně vždycky to stejný. Jo, kettlebell. Pak kettlebell už se. 12. Druhý je 16. Máme v gymu jenom jednu 12, takže jedem 16. Jedna žena. Tady. Druhá osa. 20 osa, 5 kotouče, takže zase 30. Ještě poslední kettlebell, 24. Mára nám to řekne. Mám to odpočítáš, vyhazná někde na zemi, jo? Co chceš odpočítat? V celou nám říct a pak jakoby... Vždycky 2 minuty se cvičí, minuta pauza. Ale počkej, aby se tam vyšla časomíra i s tím? Tam bylo, tam časomíra byla. Jak to bylo, tak to tam se vyšlo. OK, dobrý. 54, 5, 4, 3, 2, 1, pojď. Thank you.
5, 4, 3, 2, 1, pojď. Pojď, Mare. Ať půjdu na sebou. Ty vole. A to bylo moc, ne? Vždycky jsi vybral trénink, víš? Spadal jsi tady dobře. Spadlo ti to, kámo? Tak jo? Kolik dával? Tak máš jako modrou parku. Stopy, bolí to. Dal jsem to za minutu 30. Kolik pade? Za minutu 30. To pustí, jo. Padesát. Může. Jen. Kolik ještě? Může, Růžo. Tři, dva, jedna, stop. Mám 30. Mám 30. Ale tady je půl. Já bych vám řekl čas, ale já nevím, jaký potřebujete. Dvě minuty vždycky. Jo, než jenom 4. 4, 2, 3, 2. To takhle není málo, kámo. Až půl minuty, máš půl minuty, pojď. Já jsem udělal rovno 35 a v pohodě. Jo, tak to musíš udělat. Jo. Tak to musíš udělat. To už se někdo nevyslí. Teď když jste hledat s sebou, víš? Tři, dva, jedna, pojď. Co to je?
50, jo? Yeah, Elena, you need to latch him go. Dobrý. Máme za sebou, snad to vidíme v Brně. Zdar. Na patách a musíš být hodně, ne takhle.